Dobrý den, jsme hráči z SX Saverova a hrajeme o stříbrnou skupinu. Dobrý den, nejvíce nám povedl zápas proti Baníku, kde jsme prohrávali 2-0 a otočili jsme to na 5-5. A trenéři jsou super, jsou na nás hodný, užíváme si to, je tady Koller, takže bezva, je to tady bezva. Děkuju. Fanoušci nám dodávají všechnu atmosféru a je to tady super. Hey, fotbal!